Koza! Co tam děláš? Dělej, jdeme domů. Ale rychle. Jdeme, pojď. Co tam děláš? Mazej dom. Jdeme, pojď. Ale rychle. A jdeme. Šup, dělej, jdeme. Bando jedna. Ale rychle. Co to má znamenat? Co tady děláte? A i děcka taháte ven. Dělej, mazej dom. A už se zmenšuj, dělej. Šup. Mazej. Šup, dělej. Jdeme. Jen co tady furt žerete, když tady nic není. Že mě to baví za vama chodit furt? Mazej dom. No šup, jdeme. Nevíš, kam jste přišli, nebo co? Dělej. Šup. Jdeme. Tak drátky vám nic neříkají. Aval. Chuderky, zbytek na vás čeká, vy si kde si flákáte. Šup, dělej. Ale rychle dom. Tady má, jo? Výborné. Ty drátek vás nezajímá. Kravařský. Se to běhá tady sadem, že? To se to běhá. No val, val, val. Šup, dělej. Ještě po cestě budeme něco žrat, že? Dělej, val. To jste si měli žrat předtím, když jste tady byli. Teď běž dom. Dělej, šup. A rychle. Šup. Utíkej. Běž. Jdeme. No běžte dolů, budete zase dělat, že nevíte, kam jste vylezli, nebo co? Dolů běžte. Vám budu tady honit. To si děláte srandu ze mě, ne?
No tady ma jste nevylezli ven. Ty brďo. No vál zpátky, víte kam jste vylezli. Šup, zas jedna chytrá zbytek dělá, že neví, běž. Jdeme. Běž. Šup. Běž, jdeme. A vál. Jdeme. Tady tak zlomíte nohy akorát. A rychle vál dolů. Už mám na vás nachystanou tady síť. Byste neutekli. Běž, no utíkej. No vál dolů, tam jste utekli, tak vylezte zase zpátky. Šup. Jdeme. A i malí potvoráci. Sakra fix, babizny jedny. A vál, no. Tak se ukaž, kam jste vylezli, no. Jo, tam to je, aha, super. Tak, tam a ven. A tady má zase potom zpátky, pěkně. A už se jde zpátky do ohrady. A utíkej, wow. Taký strk a vy tady lozíte. Šup. Strašné. S nima.